Řeknu vám příklad z inflačních 70. let, kdy zlato a stříbro svým astronomickým růstem ceny totálně porazili nemovitosti, akcie i dluhopisy. Pokud byste v listopadu 1971 prodali dům v USA a koupili za utržené peníze zlato, za 8 let začátkem roku 1980 byste měli ve zlatě takovou hodnotu díky růstu ceny zlata, že byste si koupili 9 domů a ještě by vám zbylo 22 000 dolarů. A to vše při rostoucí ceně nemovitosti. Pokud byste však po prodeji domu koupili stříbro, za 8 let byste měli na 16 domů a zbylo by vám ještě 50 000 dolarů v hotovosti. A analytici dnes, stejně jako v roce 2000, když stříbro do roku 2011 udělalo desetinásobek, to vůbec nepředpokládali a ještě ho v médiích podceňovali. Dnes se nacházíme ve složitém, nestabilním geopolitickém období podobnému, jak byly 70. léta. Před pár měsíci jsme také všichni viděli, jak v USA a Švýcarsku v přímém přenosu padaly ze dne na den do té doby prý stabilní banky. Zažili jsme covid i energetickou krizi s exponenciálně rostoucími cenami komodit. Mohou se dít věci, které nikdo z analytiků ani z nás neočekává. V tomto videu vám ukážu fakta o podhodnoceném stříbře a jeho potenciálu v průmyslu i v investicích. Co má společné rychle rostoucí automobilka Tesla a cena stříbra? I o tom bude tohleto video. Jsem Stanožák a ve svých videích se snažím lidem pomoci pochopit pravdu o našem finančním systému a ekonomice. Již 13 let se věnuji obchodu s drahými kovy jako alternativě k současnému finančnímu systému založeném na dluhu. Tisk peněz a tvorba dluhu vynesly finanční trhy na závratnou a neudržitelnou úroveň a hrozí splasknutý bubliny. Centrální banky nás dnes zavedly do neprobádaných vod a zvedají úroky, čili cenu peněz, aby skrotili inflaci, kterou sami způsobili po finanční krizi roku 2008 svými uvolněnými politikami levných peněz a zvyšováním měnové zásoby. Aktuální setkání centrálních bankéřů světa v Jackson Hole ve Wyomingu v USA se podobá na zasednutí politbíra na konci komunismu. Kdo sledoval tenhle super důležitý meeting ovlivňující peněženku každého člověka na světě, z vágních vyjádření a výmluv centrálních bankéřů mohl jasně vidět, že situaci s inflací nemají vůbec pod kontrolou a snižování úroku zatím není na pořadu dne. Mimochodem, víte, že úroky na hypotéky v USA se zvedly až na úroveň 7,5%? Koho zajímá, jak se dlouhodobě zajistit vůči inflaci, podívejte se na video experta na drahé kovy a link je v informacích pod videem. Vraťme se ale ke stříbru a dnešní situaci. Která třída aktiv vyhraje tenhle velký závod? Drahé kovy, akcie, dluhopisy nebo nemovitosti? Co je nadhodnocené? Ceny čeho jsou na historických maximech a na čem může splasknout bublina? Všechno i ceny jakýkoliv aktiv se pohybují v cyklech. My sázíme na drahé kovy, které jsou vůči jiným třídám aktiv podhodnoceny, zejména na stříbro a platinu a pak i na zlato. Nepodceňujeme ani možný efekt důsledku neočekávaných událostí, takzvaných černých labutí, jak je nazval ve své knize trader a spisovatel Nassim Taleb. Myslíme tím války, politické nepokoje v zemích těžby, sankce, obchodní války s nedodáním komodit na trh svým nepřátelům a krize způsobená změnami ve finančním systému. Víc země globálního jihu, združený v hospodářském bloku BRICS Plus versus Západ a pokračující dedolarizace a následné přeskupování sil do nových hospodářských bloků. Na nedávném summitu BRICS v Jižní Africe přijali 6 nových členů, včetně Iránu, Saudské Arábie a Spojených arabských emirátů. A dnes ve svých řadách mají 3 největší producenty ropy na světě, což dohromady dává téměř 50% světové produkce. Možná se otáčí kormidlo dějin, jen si to většina lidí vůbec neuvědomuje. Jak se říká, tečky života si většinou zpětně lehce pospojujete do obrázku a dává vám to smysl toho, co jste zažili. Vidíte jakoby historii ve zpětném zrcátku, ale dopředu nikdo nic neví. Je to jen změt náhodných a chaotických událostí a málo kdo v tom nachází přicházející trend. Příští obchodní války se budou bojovat o komodity, jak průmyslové, například počítačové čipy, drahé a vzácné kovy a taky o zemědělské komodity. Potvrzuje to i šéf automobilky Renault Jean-Dominique Senard,
který nedávno řekl, že budoucí válka bude o kovy a že mu to nedovolí spát. Než bylo objeveno nespočetné množství průmyslového využití stříbra, bylo původně ceněno jako šperkařský a měnový kov. V současné době je stříbro ceněno taky jako klíčová surovina pro obnovitelné zdroje energie díky svému využití v solárních panelech, automobilech, naší elektrické síti, serverech, bateriových úložištích, čištění vody, satelitích, medicíně a mnoha dalších. Vše, co zahrnuje nové způsoby výroby, distribuce a skladování energií, obsahuje stříbro, které má nejvyšší známou elektrickou a tepelnou vodivost ze všech kovů. Stříbro je proto klíčovým kovem, který by měl umožnit přechod na novou energii. Nyní se nacházíme v bodě zlomu, kdy společnosti působící v tomto odvětví takzvané čisté neboli zelené energie zřejmě berou věci do svých rukou, protože fyzického stříbra není k dispozici dostatek, což brání výrobě. Investor a těžař Kate Neumayer poznamenal, že rok 2023 je prvním rokem, kdy se únorové světové konference o kovech a těžbě na Floridě mezi 16 firmama ze 6 kontinentů zúčastnili i výrobci automobilů. Některé automobilové společnosti již koupily podíly ve společnostech zabývajících se komoditami. Stříbro, ale také litium, platina, měď, nikl a kobalt jsou den ode dne vzácnější. Stříbro je taky důležitou surovinou pro dodávky energie společnosti Tesla. Na střechách továrních hal společnosti Tesla se mimo jiné používají solární panely. V níž je stříbro důležitou součástí vedení elektřiny zachycováním slunečních paprsků. Když se řekne Tesla, řekne se stříbro. Podle odhadu každá vyrobená Tesla obsahuje až kilo stříbra. Neví se to přesně a Tesla své know-how nechce odhalit. Začátkem roku se objevily spekulace, že Tesla chce kapitálově vstoupit do švýcarského komoditního gigantu Glencore, nebo že chce koupit přímo těžařskou firmu na stříbro, aby si zajistila přímé dodávky klíčových surovin. Mnohé čínské firmy ovládly kontrolu nad dodavatelskými řetězcemi tím, že buď koupili přímo těžaře nebo zpracovatele kovu. Děje se to v Austrálii nebo ve velkém v Jižní Americe. Díky této konkurenční výhodě jsou jejich elektromobily o desítky procent levnější a válcují nejen čínský, ale už i evropský trh aut. Evropský výrobce aut Volkswagen a hlavně i dcera Škoda ztrácí trh nejen v Číně. Šéf Volkswagenu Thomas Schäfer řekl doslova, že jim hoří střecha nad hlavou a hrozí nezaměstnanost v těchto fabrikách. Firma BYD neboli Build Your Dreams se teď oficiálně dostala mezi 10 největších automobilek světa. Roste meziročně o 76% a tohle leto svým SUVčkem Atto 3 ovládla automobilový trh ve Švédsku. Taky ještě uslyšíme o čínské firmě Geely, která vlastní Volvo, Lotus a vlastní taky podíl v Daimleru, matce automobilky Mercedes-Benz. Časy se mění a všude je potřeba stříbra. Stříbro díky své vysoké vodivosti a odolnosti vůči korozi je také ideální kov pro použití v bateriích. Díky tomu se už dlouho používá pro složitou nebo vysoce náročnou elektroniku. Výzkumníci ze Samsungu představili v jednom z předních světových vědeckých časopisů Nature Energy studii o vysoce výkonných bateriích s dlouhou životností s použitím kompozitní vrstvy stříbra a uhlíku AGC místo litiových anod. Očekává se, že tento slibný výzkum přispěje k rozšíření elektromobilů, na které část populace zatím rezignuje kvůli ceně, krátkému dojezdu a zdlouhavému nabíjení. Prototyp pozdrového článku, který tým Samsungu vyvinul, by umožnil elektromobilu ujet až 800 km na jedno nabití a má životnost více než 1000 nabití. Podle Mezinárodní energetické agentury IEA se solární energie z téměř nulového využití stříbra dostala před 25 lety na zhruba 120 milionů uncí ročně teď a bude i nadále exponenciálně růst. I když se na trhu podaří recyklovat výrazně více stříbra z vyřazených panelů, bude ho stále nedostatek. Stříbro v hodnotě 120 milionů uncí, které se dnes používají v solární energii, představuje pouze 2% naší elektrické sítě, která je napájená solární energií. Několik států po celém světě brzy nařídí 10% nebo dokonce 20% větrné a solární energie. Předpokládejme, že využití stříbra v solární energii se za určitou dobu zvýší pětinásobně. To znamená,
že solární energie by spotřebovala 500 000 000 uncí. Pro celkovou představu, celková roční poptávka v současné době činí 1 000 000 000 uncí na všechny typy využití aplikací, včetně investic. Recyklace sice zpomalí tempo růstu nového stříbra, které průmysl potřebuje, ale nespomalí tempo růstu celkového množství stříbra používaného v průmyslu. Stříbro je sice v elektronice pro automobily, ale zelená revoluce má i další omezení. Například to, že náš svět nemá dostatek čisté energie pro pohon vozidel. Naše elektrické sítě také nejsou dostatečně stabilní a není dostatek stříbra, litia, niklu, kobaltu a manganu. V těžebním průmyslu zase není dostatek kapitálu. A to brzdí právě těžební průmysl, který musí tyto stále vzácnější kovy těžit ze zemské kůry. V posledních měsících jsme například byli svědky obrovského nárůstu emisí akcí těžařů, aby byl zajištěn dostatek kapitálu. Úrokový prvek cena peněz je zde velmi důležitý, protože v současné době existuje mnoho společností, které jsou financovány pomocí pákového efektu, takzvaného variabilního úvěru. To je v současné době vzhledem k stále vyšším úrokovým sazbám problém, který poškozuje těžaře a zdražuje jim těžbu. To by mohlo způsobit další prohloubení nedostatku takzvaného deficitu stříbra. Dle Silver Institute průmyslový sektor představuje přibližně 60% celosvětového využití stříbra a zbývající 40% připadá na investice. Stále významnější roli v celosvětovém stříbrném průmyslu hraje Čína. Tato země je druhým největším spotřebitelem a jedním z největších producentů této komodity. Klíčovým faktorem pro stanovení ceny by byla rovnováha mezi poptávkou a nabídkou. Podle údajů Silver Institute je celosvětová poptávka po stříbře vyšší než nabídka. Poptávka po stříbře se od roku 2020 zvýšila o 38%, zatímco produkce zaznamenala nedostatek. Které země jsou největší producenti stříbra? Jmenuji 10 zemí z údajů aktualizovaných v roce 2023. První je Mexiko, těžba 6300 tun, druhá Čína 3600 tun, Peru 3100 tun, Chile 1600, Austrálie 1400, Polsko 1300, Bolívia 1300, Rusko 1200, USA 1100, Argentina 840 tun. Nejvýraznější pokles hlášen z Peru byl přičítán především pozastavení těžby, poklesu kvality rudy v několika hlavních dolech a narušení v důsledku sociálních nepokojů. A že svět není pokojné místo, to vám nemusím říkat. Mezitím se v důsledku technologického pokroku a změn v chování spotřebitelů objevily nové trhy se stříbrem. Průmyslová poptávka je do značné míry podporována elektrifikací v automobilovém segmentu a dalšími investicemi do výroby a distribuce energie. Dále podle údajů Silver Institute se výroba šperku v loňském roce vyšplhala na rekordní úroveň, především díky indické poptávce. Poptávka po stříbrných výrobcích v Indii téměř zdvojnásobila, protože zaměstnanost a příjmy se vrátily na úroveň před pandemií. Do budoucna se očekává solidní poptávka po stříbře. Poptávka po bezpečném přístavu v souvislosti s pokračujícím geopolitickým napětím a prognózou nedostatku dodávek může kovu poskytnout další impuls pro růst. Koho zajímá, jak výhodně koupit stříbro, může se podívat na video experta na drahé kovy. Stačí se přihlásit na link pod videem. Děkuji vám za sledování a pokud se vám informace líbily, budu vděčný za váš like. A nezapomeňte si dát odběr videí, aby vám žádné z mých videí neušlo. V dalších videích budu mluvit o novinkách v dalších drahých kovech, jako je platina, zlato a paládium.